od vás budeme chtít, abyste dneska trochu běhali, trochu lozili a trochu i skákali. A to všechno proto, aby jsme vám představili Komenského, ale trochu jiným způsobem. Proč to dělá Angličanům? Proč to pozveme sem my k nám? Do Švédska? No, mohl by nám upravit konečně to školství a vůbec celou vzdělanost. Kdo to zítra nepoví, pamětí ten bude pít jak žito. Víme, že Komenský začal poznovat a mě by teď zajímalo, co o něm můžeme tím pádem říct. Jaký byl? Vytrvalý. Výborně, Ondro. Ten animovaný film je vlastně jenom spousta jednotlivých obrázků, které každý animátor musí vyrobit, které se potom rychle pustí a tím pádem máme pocit, že se pohybují. Že ono to bude takhle sedět, koukat, o Horochovi nebude vědět. A ten přijede, nabere jí a slepice odjede na zádech. Já mám radost! Všichni! Já mám radost! Buď moudrý! A všichni! Věta začíná jakým písmenem? Velkým. Rytiny zhotovil Jonáš Benka. V roce 1647 uvažoval tady o této obrázkové učebnici. Potkáte na ulici muže, který surově kope postavu schoulenou na zemi do klubíčka. Uhoďte na něj a zabraňte mu to. Z jehož úst toužila slyšet slova života, proto usedla u jeho nohou a Kristus ji pochválil před sestrou. Co však Sisyfos? Vypráví se, že pro nějakou nerozvážnou smělost ho bohové odsoudili k tomu, že v podsvětí musí valit jakýsi obrovský balvan vzhůru nahoru. Ten mu však kdykoliv ho dotlačí až k vrcholku, vždycky spadne až dolů, aby ho znovu s novou námahou a bez konce musel tlačit vzhůru. A co tohle znamená? Kolik lidí po vzdělání toužících. Na duši mě mocně těší, že odkaz můj jako zůstává stále živý. Nejen v vašich myslích, ale i ve výtvarných dílech. Žáku můj drahý, nahoru běž, nachystej mi lavor teplé vody, já už tam zavítám pomalu. Tak s pánem Bohem a na dalším prvočíselné výročí mých narozenin se uvidíme znovu. Za svědectví, za službu tohoto jednoho z velkých Čechů.